Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. Ahoj, já jsem Oky a vítám vás u dnešního videa a dnešní doba máme třetí díl. Z té žvíkačky zase nevím, prostě nevím, nebudu to vyslovovat. Ale už máme třetí díl. V minulém díle jsme se dostali do dvou portálů, nebo jsme vyskákali do druhého patra, takže super pro nás. Chvilku jsem hrála, abych mohla si pořídit větší žvěkačku a novýho peta za diamanty nebo za krystaly, je to na vás, jak tomu budete říkat. Takže jdem si pořídit větší žvěkačku za 35, co já mám peněz, a koukneme ještě na příchuť třeba. Se mi třeba tady nějaká nelíbí. Lemon Swirl. Oh, tak tuhle chci. Tak jo, mám tu nejlepší. Tu třeba asi Vendely nemá. Tak jo, jdem nahoru. Jdem žvejkat a jdem si pořídit toho novýho peta ještě. No tady si sebereme penízky a jdem si pořídit tohodle. Takže, co dostaneme? Máme nový. Ježiš, takovýho čuníka. Rovnou se nám udělali questy, že super. Jezus, no to nerostou, milej. Jo, počkat, tak si dáme pryč, dáme si pryč pandu. Nechci pandu. Pandu nechci a chci čuníka. Jezus, to nerostou, milej. Okej, jsme se dostali neúplně nahoru, tak do možná poloviny, moc skákat neumím. Ale teď už nám to bude DP, protože mám ještě větší žvěkačku. Oh, to jde fakt jako hodně rychle. No, ale chvilku ještě počkáme, že jo, až se to vyskočí ještě jednou. No. Rovnou. Já se nevím ani trefit. No nevím. Rovnou točím potom druhým dílu, točím rovnou tenhle díl, takže vůbec nevím, co mi tam budete psát, nechám se překvapit. Nechám se překvapit a doufám, že doskákáme do dalšího poschodí, což bude pro nás třetí, což... Oh, už je kousek. Už máme kousek. Sakra, tady nic není. Chci sem. Ha, questík se nám udělá, tak rovnou. Oh, dva, tak jsou super. Za chvilku budeme mít i třetí. Ku požvíkáme. Jo, to už je tamhle, vidíte to? Tady je fialový nějaký. Ok, za chvilku se nám dodělá žvěkačka, tak musíme chvilku počkat, aby jsme tam mohli doskákat, protože... Jo, teď už žvěkat nebudeme, teď už budeme jenom skákat. Takže tam, sakra, tam je blbá. Musíme hned vedle, protože tam je raketa. Raketa a zkusíme ještě se, neskáčem tam, trefíme se na na sakra. To už jsme byli celkem, jo, skoro jsem spadla dolů. Sakra, teďka jsem byla celkem fakt vysoko. Prosím, traf se, traf se, traf se. Super, vezmem si teďka mi vypadlo slovo bedničku a trfím se, prosím, ne, tam nedoskočím, ne, tam taky nedá, tak, ne, tam taky ne, a tak se jdem dolů, sakra. No, tak to zkusíme teda odsaď. To je moc, strašně moc dlouhá, víte, že rovnou spadnu dolů a zkusíme skočit ještě jednou nahoru a zkusíme to vyskákat. To bych tady byla asi až do zítřka, než bych to vyskákala. Jo, jsem nemehlo a nejsem trpělivý člověk, to asi už víte, když skáčeme třeba na streamu na obíčka, takže ne, fakt mi to nejde a nejsem trpělivý člověk, takže mějte se mnou trochu soucit. Tak, vestík se nám dělá, ty si chvilku poskáčeš, Market. A já chci diamantíky, diamantíky, super, diamantíky. Skočíme třeba sem a vezmeme si bedničku, bedničku. Chtěla jsem původně, jo, už vím, co jsem ještě chtěla. Původně jsem si chtěla koupit, že za těch 38 tisíc na tom základním světě, nebo to úplně dole, jsem si chtěla pořídit toho jakoby nejlepšího v uvozovkách. Toho peta, ježiš, já se netrefím. Toho nejlepšího peta, ale pak jsem si řekla, to nemá asi cenu, tak rovnou počkám na ty 2000, tak jsem si chvilku zahrála. A 2000 máme, ty jsou na světě. Ne, prosím, prosím, ne. Já nemůžu vůbec skákat. Nevyskočím.
prosím, teď už je, teď už, no, dobrý. Teďka to bude s tímhle směrem. A skočíme sem, prosím, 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 super, super, mám to. Teďka sem, dobrý, sem. Máně nevím, proč to takhle ze zhora, tohle plné, to vypadá jak nějaký dřevo, když usekneme dřevo, tak to tak vypadá prostě. Jo, asi vím, jsem divná, ale prostě mi to tak připomíná. Dobrý. Teďka skočíme někam sem a zkusíme se trfit, prosím, tamhle. Prosím, prosím, prosím. Dobrý, diamantík. Kousek. Teďka sem skočíme. Prosím, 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 prosím. Dobrý. A už se blížíme, už jsme blíž než předtím. Teďka se trfíme sem. Sem, dobrý. Už jenom kousek. Kousek. Jupi! Jsme tam. Hustý. Ne, teďka neskákej. Dolu, já si to chci prohlídnout. Tak jo, co máme tady? Jo, žvejkačky, jo, portál, super. Tady máme, že můžeme, jo, ha, to dáme. Oho, dvakrát, takže jedna žvejkačka, dva koiny, no, tady budeme prodávat. Lidi, tady budeme prodávat. A to se co? Vyplatí. OK, takže máme třetí poschodí, takže pro nás je to super. Málo diamantíků, málo krystalků máme. Bohužel, co se dá dělat, že? No a chvilku počkáme, co nám nafoukne švejkačka, protože tady je to moc vysoký a asi bych tam, co? Nevyskočila. No, chvilku si počkáme, že jo, v pohodě. Už by to možná šlo, už máme 2,5, tak to zkusíme, jo? Jo. Market, prosím, hned na poprvý se někam tref, protože jsme jinak, co? Háj, dobrý. Krystalky si vezmu. Ha, questík se nám udělal, super. Prosím, prosím, někde, kde něco je? Ne? Tam něco? Oho, co to je? Jo, to je asi něco velkýho. Jo, to je nějaký trezor hustý. Tak jo, jdem dál. Prosím, prosím, třeba tam. To se mi líbí. Co to je? O, to je bedínka. 117. Tam to bylo lepší. OK. Sakra. Mám štěstí, že tam hned něco je. To bych asi nikam nedoskočila. OK, jdeme dál. Bedínka, tady nic nechci. Já chci sem. Super. Ha, kvěstík. Za 22. Nechci prodávat, já chci skákat a tam chci doskočit. Takže se budeme teďka hezky co? Soustředit. Prachy, ježiš, to je nějaký daleko strašně. Ha, kam skočit, kam skočit? Nikam, skočíme sem. Super. Tak jo, teďka co? Skočíme, co to je? To je, jo, to je talíř. Ten je hustý. On takový divný, jo, takový zdeformovaný, když to tak řeknu. Tamhle vyskoč, vezmem si rovnou fialovej. Kousek, kousek, absolutně nevím, kam budu skákat, zkusíme sem. Prosím, prosím, takovejhle kousek bych chyběl. Že bych spadla, tak já jsem to myslela. Teďka zkusíme někam sem, super. Kvestík, už máme zase 2000. Naše prase už je na třetím levelu. Celkem dobrý, to jo. Teďka prosím, prosím, růžovej, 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 super, fuj, už jsem viděla smrt pod nohama. Talíř, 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 super. Bedínka. Už se blížíme, tam ještě doskočím, ty jo. Vlastně tenhle ten díl je o tom, abych doskákala zase nahoru. Prosím, růžovej, růžovej, no máš štěstí, já už tam chybí pár skoků a budem tam. Prosím, prosím, trampačka, tu chci. A máme to, super, Skyland, hustý. Bedna, s krystalama. Tak to chci. Hustý, no tak to si dojdem dolů a koupíme si jako novýho peta. To jako nenechám na zmar. Takže, vrátíme se. Jo, tady si to ještě pospíhám, no tohle chci. Čekat, tohle chci. Tyžiš,
Ta žvěkačka mě štve, jak to není vidět. Dobrý, tak jo, tady je za Robuxy, tak to nechte. Takže vrátíme se dolů. Vrátíme se do třetí dveří, do třetího portálu. Třetího portálu. Vezmeme si questík, prodáme to, protože tady prodáváme co? Tráž. Ještě tady vezmeme prašky, jo, tamhle to prodávám. Ta žvěkačka, ta je tak blbá. A teďka se zase vrátíme dolů a jdem do druhého portálu. Sakra, ještě abych si to do příště pamatovala, kam mám chodit. Super. Jo, tady si taky vezmeme, no vlastně to chci všechno. Market chce všechno. Questík si vezmeme, ten nám dá 13, super. Zase jdu. Ne, to už jsem myslela, že na to nemám. Takže za 17,5, za těch 50 to si necháme. Jezus, tady je takovej rostemlej. Hnědýho netopíra máme. Kde máme pety? Tady. Co nechci? Pandu nechci. Já chci netopíra. Super. Máme netopíra. A marketka bude končit. Takže v tomto díle jsme se dostali do čtvrtého portálu. Takže super. Máme nový dva pety. Takže super. A dalším dílem bude náš cíl se dostat až úplně nahoru a získat tohodle peta. Toho chci za těch 80. 50. Jsem mu dávala teda větší cenu. No, takže si myslím, že pro dnešek to bude super. Cíly máme, takže super. A uvidíme se přes... Já už nevím mluvit. Uvidíme se u příštího dílu nebo videa a mějte se krásně. Ahoj!